Honzíkovo rozloučení Po nedělním obědě šel dědeček do dvora a po chvilce přijel s vozíkem. Koník měl hlavu nahoře a stříhal ušima. Dědeček zastavil a na sedátko vozíku vyskočil rezatý punťa. Chtěl jet s Honzíkem k vlaku, ale dědeček punťu zahnal. Pes musel dolů a běhal pak kolem vozíku zahnal přitom černého kocoura, který přišel očichávat dřevěná kola. Kocour si sedl na sloupek u vrátek a čekal, co se bude dít. Za chvíli přiběhl Honzík, obešel koníka a začal rozmlouvat s Punťou. Koníkovické děti Honzíka uviděli a běželi k němu. Chtěli se s ním rozloučit. Kolem Honzíka se jich nahrnul celý houf. Viktor mu přinesl krásnou loďku vyřezanou z kůry. A Tereska mu dala velikou hrušku. Byla jako malý soudek. Honzík položil věci na sedátko vozu a hledal po kapsách, čím by se dětem odvděčil. Neměl toho mnoho, jen barevnou kuličku. Podíval se na Viktora a pak zase na Teresku. Komu ji má dát? Byl by ji rád dal oběma, ale nešlo to. Kuličku přece nemůže rozpůlit. Na Teresko, řekl Honzík nakonec. Vezmi si tu kuličku. Ale Honzíku, zdráhala se Tereska. Věděla, jak má Honzík kuličku rád. Jen si ji vezmi a nikomu ji nedávej. Pobízel jí honzík. Až přijedu, tak ji třeba vyhraju a pak ji zasedám Viktorovi. Už se na ní těším, smál se Viktor. Honzík se podíval klipám, které rostly uprostřed návsi. Kdo to stojí pod nimi, tak sám a smutně se dívá na Honzíka a na děti kolem něho? Byl to Ferda. Honzíko ho poznal a bylo mu hoj líto. Ferdo, zavolal přes půl návsi, pojď sem. Ferda rychle přiběhl. Díval se na Honzíka trochu polekaně. Ústa se mu chtěla smát ale jen se na nich ukázal úsměv, hned se zase ztratil. Ferdo, řekl Honzík z vesela, ta veverka mi utekla. Byla asi moc rezatá, odpověděl Ferda a v očích mu zasvítilo. Honzík mu ještě ukázal hrušku od Teresky a loďku z kůry. Najednou zčervenal Ferda v tváři, vrazil ruku do kapsy, vytáhl nožík a podával ho Honzíkovi. To je tvoje kurlička, řekl tiše a pěkně se na Honzíka podíval. Ferdo, nech si ji, zdráhal se Honzík. Já už jsem toho dostal já ti dám, řekl Ferda. A Honzíkovi se zdálo, že má na krajíčku slzy. Jen si ji vezmi, pobídl Honzíka Viktor. Ferda to myslí doopravdy. Viď, Ferdo? Ano, přikývl horlivě Ferda. Honzík si tedy nožík vzal. Prohlédl si ho a vložil do kapsy. I když ho pak už neviděl, přece jen stále pocitoval, že má v kapse něco vzácného. Ferdo, řekl ještě Viktor, dneska s námi půjdeš k potoku, chceš? Chci, vykřikl Ferda a teprve teď se doopravdy zasmál. Výjdete k potoku a já musím odjet, povzdychl si Honzí opravdu. Maminka s babičkou už přicházeli k vozu. Dědeček vylezl nahoru a vzal do ruky opratě. Honzíka si babička podržela chvíli v náručí a pak ho podala mamince na sedátko. Bude nám tady smutno, řekla babička. Ale babi, těšil jí Honzík, já zase přijedu, Punťa a kocour by se taky zlobili, kdybych nepřijel. Babička už nestačila odpovědět. Dědeček zamlaskal na koníka a vozík se rozjel. Punťa začal štěkat, kocour na sloupku zamňoukal, děti křičeli naschledanou a babička si utírala slzy. Měla vnoučka ráda. Ale nedalo se nic dělat. Honzík přece musel domů. Konec.